zase tmavá, takhle nejsem. Já jsem vás nechtěl. Krásný dobrý večer vám všem u obrazovek i vám tady všem ve studiu. Dneska vám představím dalšího hosta, jmenuje se Jana Hlaváčová. Momentálně bydlí v Kanadě, ale jelikož měla nějaké menší problémy, takže se vrátila k nám do Čech. Takže prosím, může přijít. Dobrý večer vám přeji. Dobrý večer. To měla menší nevůli, tak... Promiňte, že se nám ale dotýká. Že si nemyslela, že... Všechno je v pořádku, nechce to asi... No, já jsem právě měla nevůli. Tak já mám jedně ty ptáky, ty... To je jeden kousek. Ne, já nemám zuby. Děkuji, děkuji. Ale děkuji vám moc. Takže... Všechno je pořád, můžete se napít. Já jsem se za... Děkuji. Ale co? Mám takový problém. Takže mohla byste nám říct něco o sobě, tak ve zkratce? No, přijela jsem z Berouna. Můj manžel se momentálně teď nachází v Kanadě. Aha. Protože jsme měli nějaký spolu nějaký neshody, tak odjel do Kanady. Prostě jsme se spolu nepohodli, tak já jsem zůstala sama v Berouně. Aha. Se synem a... Takže máte těžký život. No, mám, protože se to nějak blbě vyto. A uvědomujete si, jaké jste soutěži? Ano, vím. Právě jsem se přihlasovala přes, moje kamarádka mě přihlásila. Ahoj Květa. Přihlásila mě, protože ona mi naví, jaký jsem situaci, tak ona říká, zkus to, když se tam přihlásí, tak ona mě přes internet přihlásila. To bude kvěde, bylo velký penízky, no, tak to tím, jsem vždy zapotřeba. Ano, já pejnou, protože jsem hodně zadlužená, protože mě manžel nechal, že? Takže hypotéku mám. Můžeme teda přistoupit otázka? No samozřejmě, já čekám, až se hezky domluvíte a děkuji. Sedíte v pohodě, všechno na pořádku. Ano, děkuji, pohodlně se tajíte. Takže můžeme začít? Jo, ano, můžete. Takže první otázka. První otázka je za 10 000. Ještě se neradujme. No, ještě jsme nezodpověděli otázku, takže první otázka zní. Cestovala jste někdy? Ano. Tato odpověď je pravda. Takže paní Hlaváčová, jste získala 10 000. Asi má ráda Romy. Asi. Prosím vás, já si vyprošuji tyto
komentáře, děkuji vám. Přejdeme k další otázce? Ano, kradla jste? Takový otázky na tělo. No. O tom je ta soutěž, prosím vás, tak kdybyste se mohli sklidnit. Odpověď je pravda. Tato otázka byla pouze za 1000 korun, uvědomujete si to? Ano. Takže máte, teďka na svém účtě máte 13 000. Jste spokojená? Jsem spokojená, děkuji. Dobře. Čtvrtá otázka zní... No. Jste v klidu? Jsem? Měla jste někdy problémy s jinou rasou? Jak to myslí? Jinou rasou než jste vy? Jezerčíky, ne, tuglové, čivavy, jak to myslí? Měla. Tato odpověď je pravda! Další otázka zní. Takže na svém účtě máte 15 000. Hurá! Máme to se kraklaste! Pátá otázka zní. Nemám to učici! Jak jste již řekla, měla jste nějaké problémy? Z jakého důvodu jste kradla? No, to je taková delikátní věc, já prostě jsem v tom dva nevině. Mohla byste nám to nějak přiblížit, jak můžete být nevině v nějaké krádeži? Řekni to blíčej, neboj se. No tak jsme šli prostě s manželem jen tak nakupovat, že? A prostě nedopatřením jsem prostě něco mi tam spadlo, no já jsem si zkoušela věc a nedopatřením mi tam spadla věc do ty kabelky. A prosím vás teda, když jsme u té kabelky, ona se sama otevřela? No, ona byla otevřená a ono se začalo pípat, když jsem procházela, no tak šla za mnou ochranka, no a prostě si mě... A to jste měla, prosím vás, to, co sebou měla kufr? Že byl otevřená kabelka, jak je otevřená? No tak protože moje dítě pořád těsně něco vyndávalo, že? No prostě, no tak jsem to nechala otevřený, no a prostě to tam bylo, no. Tak to tam začalo pípat, no tak to prostě to bylo nedopatřením, no. Ne, abych byla teda nějak... rasisticky založená, ale teda, že jste tmavé pleti a že teda... No, tak zase tmavá takhle nejsem, zase to já jsem vás nechci, ano, prosím vás, zase... Jak se zase zase to ona je živá, zase to nepřeháníte, prosím vás, můžete mě nechat domluvit, prosím vás, já jsem ještě byla, prosím, já jsem byla na solárku, jak vy tady na mě můžete takový věci. Tady se pečuje. Ano, prosím vás, co vy tady mravete, že já jsem nějaká... Já jsem neřekla, že jste černá, jenom že jste tmavé pleti. No, nejste tmavá, já jsem bronzová. Ano. Ale kradla jste v krámě. Ne, nekradla to, kradla jste. Nekradla jste. Otevřenou tašku, věci vám tam padají. Prosím vás, ona mi to tam spadlo nedopatření. A jestli si myslíte, že vás se někdo nekdyho tam tak, zavolejte nás, zavolejte! Já ty kota, ty si nebude. Jo, tak si vemte tady tohoto psa, nebo co to máte? A běžte se vyčpat, co vás uklidněte, nezvěšujte na mě. Jste začná vaše rodina tady, jste přišel jako gay. Tahle soutěž je o tom, že jsou otázky na těho, podívejte se na to, ani si neumíte se mnou na židli. Ty jsem měla tady úraz, teď mám naražený záda. Ale tohle je křeslo operací, no, je to sklápěcí na ovládání, ještě na to neumíte se to, bože můj. Ježiši, mám to. Víte o tom, že jste v televizi. Já vidím. Tak jí pomůžete, ona ještě tím úrazu, no Ježiši Maria. Prosím vás, co je? 20 000 na datu. Raz, pět, pět!
Čau!